Takže já vám chci popřát pěkný večer. Já jsem rád, že jste přišli i z Milovic, i z blízkého okolí, co jste. Máte možnost takové výjimečné aktivity, která se pořádá dnes a nebo v průběhu těch 4 dnů, protože profesor Scharfberg nebývá často okolí Milovic. A to je dobré využít, protože má zkušenosti, hodně zkušeností a můžu vám říct, že nikdo z nás nemá tak letité zkušenosti, jak má on. V 93 letech toho už člověk nabere a navíc má hodně vědomostí, protože je studovaný a navíc má nám co říct, pomáhá lidem celý život, v podstatě zasvětil tomu svůj život, aby pomáhá lidem. Přináší informace, které zachraňují život lidí, které prodlužují život lidí. A jak jste četli v pozvánkách, myslím, že jsem to tam napsal, je to tam, patří k nejdůležitější populaci na světě a jedním z významných světových odborníků na výživu. Mimo jiné dělal doporučení také pro vládu Spojených států, protože bylo to požádáno, protože to byl kapacita, to byl někdo. Jasně, že v 93 letech to nedělá, protože už jako, jsou tam jiní mladší, kteří se tím zabývají, ale on pořád jezdí po světě a pomáhá lidem. Tak kde pozvou, tam ne. No a my jsme pozvali do našeho centra zdraví i z jiného důvodu, protože děláme rekondiční pobyty tam a on tam funguje jako ten hlavní lektor, hlavní host našeho pobytu nebo 2 pobytů. Děláme ještě s ním jeden na konci srpna, ten bude zaměřen na hubnutí, na cvičení. Hubnutí, cvičení a výživa. Takže kdo byste měl zájem, je to v blízkém Lipníku. A v té nejdůležitější populaci možná nám řekne sám, odkud to vychází, z čeho to vzniklo, každopádně pochází z Kalifornie, pracoval v městečku Loma Linda, zhruba 110 let tam funguje univerzita, která byla velmi progresivní a v podstatě ona jakoby osvítila tento směr v oblasti životního stylu a výživy a dala tomuto světu takové informace, jaké svět nemá, respektive neměl několik desítek let zpátky a byli těmi, kteří razili tu cestu toho zdraví. A z toho důvodu ti lidé, kteří tam žijí v okolí, i v tom širším okolí a přijali tento režim Lomalinské univerzity, tak v podstatě dnes už můžeme vidět, je tam nejvíce 100letých lidí na světě. 100 a více letých lidí na světě. Když jsem tam byl, můžu vám říct, že babičky 95 let, byl jsem si rád zaběhat a jim babička mě předběhla. Se dívám, to bych neřekl, to je věk teda. A druhá, třetí, a dědeček. Takový lidé tam normálně cvičí, chodí do fitness. Já vám můžu ukázat video, to je fitness plné takovýchto lidí. Nebo babička, která si jde ve 100 letech prodloužit řidičský průkaz o dalších 5 let. U nás se to nevidí, jo? Protože takový lidé už nejsou. Ne, že by řídili auto, ne, oni nejsou. Takže máme možnost se dovědět takové informace, které k tomu zdraví napomůžou a věřím, že nikdy není pozdě začít. Takže pojďme na to, pro ten pevný začátek. Já vás ještě nechám sedět. Já začnu já a začnu krátkým vstupem kurzu vaření. Pracoval jsem jako šéf-kuchař v Gantralefu, v některých jiných zařízení v republice a zůstalo bych to vařím doposud rád, i když ne tak čas máme školy, když je potřeba dělat kurzy vaření. Takže pojďme na to něco jednoduchého, zdravého, rychlého, levného, racionálního, to, co by nám chutnalo. Takže, přátelé, máme misku. Musí být nerezová, použijte, jako chcete. Je tam jeden semínko, které je pomleté. Je velmi dobré nastřeba na
V podstatě jsou tam omega-3 mastné kyseliny. Velmi dobré po každé stránce. Je to potravina, kde je nejvíce vlákniny ze všech produktů, 27% vláknin. Mimo jiné velmi kvalitní oleje a tuky. Takže my si vezmeme banán, dva zralé banány. Já je tu mixuju. Budu pracovat rychle. Když chcete, tak se ptejte potom zpětně, když jste nestihli. Také někdy jezdíte na baterky, potřebujete zdroj, můžu poprosit někoho to tam, nebo to sem trošičku přiblížit. Osladím třtinovým cukrem, tam není karo, ale tam třtinový cukr. Nedám toho moc, protože bychom, i ten banán je sladký trošku, budeme dělat wafle. Wafle složené. Zalijeme to na polněné semínko. Přidáme vrstvu hořky. Vezmeme sůl, no a osolíme. Bude to sice na sladko, ale i sladké věci, koláče, potřebuje osolí. Zeptám se pana profesora, nebylo to hodně? Tak, teď si nemůžu dovolit jen tak jako něco pokazit, že jo? Musím racionálně vařit. Já to zamíchám. Nechám stát nějakých 5 minut, já ještě to nebudu dávkovat. Teď vypnu waflovač a začnu to zamíchnout. V podstatě jenom ovesné vločky a voda. Kdybyste dali ovesné vločky a vodu, to stačí pro dobré wafle, kvalitní. Prosím vás, tak to můžete mít chléb, kdykoliv čerstvý, velmi rychle hotový. Za nějakých 6 až 8 minut máte 2 wafličky, když máte 2 waflovače, tak můžete to mít rychleji. Pro celou rodinu během 20 minut spoustu waflí. Vločky byly pomletý? Vločky nebyly pomleté, nabotnají. Tak. Můžeme tam dát třeba i vanilku, ale nemusíme. Nemusíme. Tak, teď v podstatě bych otevřel waflovač, dal tam a vy to budete vidět. Já budu pracovat a pan profesor bude přednášet. Dobré? Výborně. Na konci to všechno ochutnáme, receptu bude víc narážky. No, jak bude probíhat diskuse nebo po ní krátce, já budu připravovat rychle další věci, tak, abychom mohli Dobrý den. Ne, to si to podívejme. Takže já poprosím tedy pana profesora, můžeme začít přednášku a překládat nám bude magistra farmacie Andrejka Bránová, která v tematice doma asi 20 let dělá lektora zdravotního stylu, takže ona ty věci všechny zná také. Takže prosím. I have good news for you tonight. Mám pro vás dneska večer dobrou zprávu. We've had a major breakthrough scientifically in health. A major breakthrough in health. Advancing. Takže nejdůležitější doporučení, co se týká zdraví. You've heard of Louis Pasteur? Slyšeli jste někdy o Louisi Pasteurovi? The germ theory? Ohledně té teorie vlastně bakteriální zárodky. That was a major advance in science. Byla to vlastně takový největší nebo významný pokrok v medicíně. You've heard about penicillin? Slyšeli jste už o penicilinu od Fleminga? Another major advance. Další velký pokrok v medicíně.
Now, just in the last few years, we've had something similar, another major advance. Během posledních let máme tady něco podobného, další významný jakoby, objev, pokrok. And most people have not heard of it. A většinou jste o tom asi neslyšeli. We can now lower heart attack and stroke risk 80%. Nyní můžeme snížit riziko srdečního infarktu a mozkové mrtvice o 80%. Without taking any medicine. Bez užívání žádných léků. It's the lifestyle you live that's important. Je to váš životní styl, jakým žijete, to je důležité. There are 7 risk factors you must avoid. Je zde 7 rizikových faktorů, kterým se musíte vyhnout. Now, if the doctor treats you because you had a heart attack, and he treats you so you don't get the second one, we call that secondary prevention. Secondary. Yes. Takže jestliže vás lékař už léčí po té, co jste měli vlastně srdeční infarkt, tak tomuto přístupu říkáme sekundární prevence. But if you have high blood pressure, ale jestliže máte vysoký krevní tlak and the doctor treats you so you don't have a heart attack, a lékař vás léčí, abyste nedostali ten srdeční infarkt, that's called primary prevention. tomu se říká primární prevence. Now what we're talking about is living a lifestyle so you never get the risk factors for heart attack. Ale nyní, co se budeme učit, bude životní styl takový, abyste nikdy ten srdeční infarkt nedostali. We call that primordial prevention, one step before primary. Takže to je ještě stupeň před primární prevencí, taková ta jakože nultá prevence, nebo jak se Now, you need to know what those 7 risk factors are. Takže nyní vy byste asi rádi věděli, které jsou těch 7 rizikových faktorů. Number 1, don't smoke. Takže číslo 1, prostě nekuřte. In Eastern Europe, that's a big problem. Tady ve východní Evropě je to velký problém. I was lecturing in Slovakia the other night. Měl jsem nějaké přednášky na Slovensku po večerech. I made a mistake. Udělal jsem jednu chybu. I said 2/3 of your doctors are smoking. Řekl jsem, 2/3 vašich lékařů kouří. A retired nurse raised her hand. Ale jedna zdravotní sestra zvedla ruku. She said, "This is not true. A řekla, to není pravda. It's 100%. Je to 100%. But see, there was a problem. Ale podívejte, byl tady nějaký takový problém. We didn't know what caused heart attacks. Nevěděli jsme, co vlastně způsobuje srdeční infarkty. We only began to find out in 1948. A my jsme to začali objevovat teprve od roku 1948. Now, what happened here in 1948? Ale co se stalo tady v roce 1948? The Russian coup, Russian takeover. Takže Rusko se stalo takovým jakoby, no. And that hindered scientific information. A oni vlastně jakoby narušili toky těch vědeckých informací, zabránili nám, abychom získávali ze západu informace i lékařské. We have a president that was elected to be president 4 times. Měli jsme prezidenta, který byl zvolen prezidentem ve Spojených státech 4krát za sebou po sobě. And he died of a stroke. Zemřel na mozkovou mrtvici. And he had a doctor, very high up doctor. Měl lékaře, takového velmi, he was, very top admiral. byl to velmi Military. Aha, takže byla to taková velká šarže v armádě, ten lékař, jo? Now he was an ear, nose, and throat specialist. Ear, nose, and throat specialist. He was a doctor, ENT, ear, nose, throat,
I see. Byl to lékař vlastně krční, nosní, uční. Tohle byla jeho specializace. He took his blood pressure once. On mu jednou vlastně změřil krevní tlak. It was high. Byl vysoký. But he said normal for your age. Ale ten lékař říká, to je normální ve vašem věku. He didn't take it again for 3 years. Ale on vlastně neudělal žádné další měření v průběhu dalších 3 let. Someone else took it just before he had a stroke. Jiný lékař tomu prezidentovi změřil krevní tlak tak nějak těsně předtím, než se objevila ta mozková mrtvice. And his blood pressure was 300. A jeho krevní tlak byl 300. That was just before he had the stroke and died. Bylo to těsně předtím, než měl tu mozkovou mrtvici a zemřel. Now all his medical records were in a vault. Takže všechny jeho lékařské záznamy byly v nějakém asi sejfu. Only 3 people had the key, Pouze 3 lidé měli od toho klíč, including the doctor. včetně toho doktora. 3 days after Roosevelt died, his medical records disappeared. Takže 3 dny poté, co prezident Roosevelt zemřel, tak všechny lékařské záznamy zmizely. I think the doctor took them away. A myslím si, že ten lékař je odstranil. But in 1948, we didn't know anything about heart disease or stroke. Ale v roce 1948 jsme nevěděli téměř nic o mozkové mrtvici a srdeční. Well, it was 1945 he died. Tento prezident zemřel v roce 1945, takže to bylo ještě dříve. Then the new president, President Truman, Potom nastoupil další prezident Harry Truman. in 1948 he established the National Heart Institute. V roce 1948 vlastně založil Národní institut pro zdraví. And they also that same year started the Framingham Heart Study. A v ten samý rok započala vlastně Framinghamská studie výzkumu srdce. And that study, where they took the whole town in Massachusetts, Framingham, examined everybody, 5,000 people. Takže v tom městě Framinghamu žije okolo 5,000 lidí a vlastně ta studie zahrnovala všechny ty obyvatele Framinghamu. Bylo to ve státě Massachusetts. They didn't treat anybody. Nikoho neléčili. They just watched to see who was going to have a heart attack. Pouze sledovali, kdo dostane srdeční infarkt. That's when they discovered cigarette smoking increased heart attacks. Takže jednoho dne zjistili, že prostě to kouření, cigarety zvyšují vlastně počet těch srdečních infarktů. And I know in Slovakia they haven't heard about this tobacco being bad. Takže myslím si, že na Slovensku o tom nikdy neslyšeli. The doctors smoke. Protože lékaři kouří. Now in the United States, the doctors don't smoke anymore. Nyní ve Spojených státech lékaři už nekouří. Okay. Now I have a suggestion over here what to do to get people to stop smoking quickly. Nyní mám takové doporučení, návrh, co dělat, aby lidé přestali rychle s kouřením. They should have a law. Měl by tady být zákon. Nobody gets a diploma from graduating from anything if they haven't learned not to smoke. Takže nikdo by nemohl získat vlastně diplom na univerzitě, jakéhokoliv oboru. Then they can't get a diploma. They can't graduate if they're still smoking. Takže pokud by kouřil. But we need to do something. This is the most important health problem here in Eastern Europe. Ale to je opravdu ten nejdůležitější problém, největší problém tady ve východní Evropě. The second risk factor Druhý rizikový faktor is alcohol. Máte pravdu, alkohol. It increases blood pressure. Zvyšuje krevní tlak. It increases breast cancer in women. A zvyšuje riziko, nebo zvyšuje rakovinu prsu u žen. Increases rectal cancer. Rectal cancer. Rectal.
Yes. Zvyšuje vlastně rakovinu konečníku. Every time you take a drink, it kills a brain cell. Pokaždé, když si dáte nějaký drink, tak to vždycky ničí vaše mozkové buňky, zabíjí. One important minister said to me, jeden velmi důležitý ministr mi řekl, don't we have a lot of brain cells we don't use? Don't we have lots of brain cells that we don't use? Což pak nemáme dost mozkových buněk, které ani nepoužíváme. Yes, that's true. Ano, má pravdu. But what if the alcohol hits one you are using? Ale ten alkohol, který zrovna používáte, the social drinkers who don't drink a lot. Může zničit tu, kterou potřebujete. Aha, jo, tak pardon, tak rozumíte tomu dobře. Ano. Takže ten alkohol, který právě pijete, může zrovna zničit tu, kterou potřebujete. Now the social drinkers have 21% less Purkinje cells in their cerebellum, in a part of the brain that has to do with coordination. Drinkers? The drinkers, social drinkers. Takže dokonce i ti lidé, kteří pijí, konzumenti, kteří pijí alkohol příležitostně, tak vlastně si ničí mozkové buňky v mozečku. Okay. So the second risk factor is avoid alcohol. Takže druhý rizikový faktor je vyhýbejte se vlastně alkoholu. Third risk factor. A teď ten třetí rizikový faktor? Inactivity. Inaktivita, málo pohybu. Sitting in front of the TV with the remote control. Aha. Takže když sedíte před televizí, jenom mačkáte ovladač. That's a big exercise program. To je opravdu velký cvičený program. Now, I want to tell you one scientific study to show you how important exercise is. A rád bych vám představil jednu vědeckou studii, která ukazuje na to, jak je pohyb důležitý. Here's a man who exercises. Máme tady člověka, který cvičí, He smokes. ale taky kouří. He has high blood pressure. Má vysoký krevní tlak, He has high blood cholesterol. má vysoký krevní cholesterol, He lives longer than the man who doesn't smoke, who doesn't have high blood pressure or high cholesterol, who is inactive. ale tento muž bude žít déle než ten, který nemá vysoký krevní tlak, nemá vysoký krevní cholesterol a nekouří, je nekuřák, to bylo to první, tak ten bude žít méně. Ale necvičí. Ale necvičí. Jo, to jsem říkala, že necvičí. Jo, ale necvičí, pardon. Takže 3 věci má vysoké a nepříznivé, ale necvičí. Takže rozumíte, teď jsem to zamotala. I had a lady that's kind of big that helped me with my PowerPoint lectures, the graphics. She was kind of big. Takže znal jsem ženu, která dělala něco pro moje lekce a byla hodně taková silná. Much over 150 kilos. Více než 1 metra. Kind of big. Velmi velká. I said to her one day, Kathy, I must talk to you about your weight. Jednoho dne jsem jí prostě řekl, Katy, já ti musím něco říct ke tvé váze. Her face dropped. Její obličej, jak si se orosil. I said, I'm a preventive medicine doctor. I must talk to you about your weight. Takže on říkal, John, že já jsem doktor preventivní medicíny, já s tebou musím o tom mluvit. I said, do you want the good news first or the bad news first? Chceš slyšet nejprve dobrou zprávu, anebo tu špatnou? She said, give me the bad news first. První mi řekni tu špatnou zprávu. I said, you should know that overweight increases your risk of dying from almost every disease we know. Takže tvoje nadváha v podstatě zvyšuje riziko úmrtí téměř všech nemocí, které známe. But now let me give you the good news. Ale teď mi dovolila, abych ti řekl tu dobrou zprávu. If you exercise, then the overweight won't matter. Takže když budeš ale cvičit, tak ti ta váha nebude až tolik vadit. If you are very big, but exercise, Ale i když jsi velmi silná, ale přitom budeš cvičit,
you have only half the risk of dying compared to the normal weight person who's inactive. Takže když budeš takhle cvičit, tak budeš mít pouze poloviční riziko úmrtí, než osoba, která má normální váhu a necvičí. A boy who begins to smoke in his young years. Takže chlapec, který začal s kouřením v jeho mladém věku, He continues to smoke until he's mid-middle age. Takže pokud pokračuje s kouřením až do svého středního věku, He cuts off 20 years of his life. vlastně si zkrátí život o 20 let. But exercise tells you how much longer you're going to live, better than even cigarette smoking. Ale cvičení vám vlastně řekne více o tom, jak dlouho budete žít, než to kouření. In our church, we don't allow people to come in who are smoking. V naší církvi máme jako zákaz, aby tam chodili lidé, kteří kouří. Není dovoleno, aby se tam kouřili. But we bring a lot of people in who don't exercise. Ale dovolíme mnoha lidem, aby docházeli, když třeba oni necvičí. 1/3 of the women who have heart attacks in the United States is because of inactivity. 1/3 žen ve Spojených státech, které mají vlastně srdeční infarkt, je vlastně způsobená jejich neaktivitou. I have outlived both of my older brothers. Takhle jsem ztratil oba své starší bratry. Because I moved into the country. I moved into the country. I outlived both my older brothers. Takže takhle on vlastně, já se omlouvám, přežil oba své starší bratry díky tomu, I moved into the country. že se přestěhoval na venkov. We heated our house with wood. Aha, takže oni vlastně si topili dřevem. I chopped the wood. A prostě pravidelně sekal dřevo. I had a big garden. Měl jsem velkou zahradu. One year I planted 3,000 strawberry plants. Jeden rok jsem vypěstoval 3,000 kilogramů strawberry. 3,000 plants. Aha, takže 3,000 různých jakoby kousků těch rostlinek jahodů. People say, what do you do with all the strawberries? Lidé se mě ptají, co s těmi jahodami děláš? They don't understand. Nerozumějí. It's the best way to make friends. Je to nejlepší způsob, jak si můžete získat přátelé. Everybody likes strawberries. Všichni mají rádi jahody. But that's exercise. Ale je to taky pohyb. Okay. So I think that's why I outlived my brothers. Myslím si, že to je důvod, proč žiju déle než můj bratr. I don't know how long I will outlive them, but they died many years ago. Nevím, o kolik déle žijí, ale oni zemřeli už mnoho let přede mnou. Okay, so the third risk factor is exercise. Takže ten třetí rizikový faktor je pohyb. The fourth risk factor. Čtvrtý rizikový faktor. Don't get overweight. Tak jak vyhýbejte se, abyste měli nadváhu. Now I already said if you exercise, it doesn't matter. Už jsem vám řekl, že když cvičíte, tak to až tak to moc nevadí. But the reason most people are overweight is because they are not exercising. Ale ten důvod, proč je tolik lidí obézních, je ten, že vlastně oni necvičí. The fifth risk factor. Pátý rizikový faktor. They used to say less meat in the diet. Dříve se říkalo, abyste měli ve své stravě méně masa. People didn't like that message. Lidé ale toto doporučení nemají moc rádi. That's negative. Je to negativní. So they changed it to positive. Takže to změnili tak, aby to bylo pozitivní. Eat more fruits and vegetables. Jeste více ovoce a zeleniny. But this is kind of an important factor. Ale to je taky velmi důležitý faktor. You see, all these factors lower blood pressure.
Podívejte se na ostatní rizikové faktory, vlastně snižují vysoký krevní tlak, reduce heart attack risk, snižují vlastně riziko srdečního infarktu. Now, I would like to make that recommendation a little bit stronger. Byl bych radši, kdyby toto doporučení bylo poněkud takové silnější, přísnější možná. Ideally, be a vegetarian. Be a vegetarian. Takže buďte vegetariáni. Now, let me explain why. Dovolte mi, abych vám vysvětlil, proč vlastně. The U.S. government, every 5 years, appoints a scientific committee to tell us how we should eat. Takže vláda Spojených států vlastně každých 5 let dělá takový výbor shromáždění, kde se sejdou vědci a ti vydávají doporučení, jak bychom měli jíst. Every time in the past years, they've said a Mediterranean diet was the best. Všechny ty předcházející roky, období se říkalo, doporučovalo, že vlastně středomořská strava je vlastně nejlepší. But last year, for the first time, Ale v loni poprvé there's another good kind of diet. bylo tam doporučení jiného druhu. The vegetarian diet. Doporučování vegetariánskou stravu. Now, these scientists, none of them are vegetarian. Ale většina těchto vědců nejsou vegetariáni. But they recommended the vegetarian diet. Ale oni doporučili vegetariánskou stravu. Why did they do that? Proč to vlastně udělali? The scientific evidence is so strong in favor of it. Ten vědecký důkaz toho byl tak silný, že oni nemohli udělat jinak. Let me give you one reason why it's so important. Dovolte mi dát vám jeden důvod, proč je to tak důležité. Vegetarians are living so much longer than those who are not vegetarians. Vegetariáni žijí mnohem déle než ti, kteří nejsou vegetariáni. They watched the people in California. Sledovali lidi v Kalifornii. How 1% of the men live to be 85 or more? Jaké procento mužů žije déle než do 85 let? 19.5%. Bylo to 19,5% mužů. They compared them to a group of vegetarians. Srovnávali je se skupinou mužů, kteří byli vegetariáni. Those men, 48.6% live to be 85 or more. Takže z těch vegetariánů žilo 48,6% déle než vlastně těch nevegetariánů. Now, the women live longer than the men. A co se týká žen, ty přece žijí déle. In the general population, 39.3% of the women live to be 85 or over. Takže v běžné populaci 39,5% žen žilo déle než do 85 let. But for the vegetarian women, ale u žen vegetariánek 60.1% to bylo 60,1% žilo déle než do 85. So that forced the committee to say that's a good diet. Takže poprvé se doporučovalo, že ta vegetariánská strava je dobrá strava. Now, they all said which food groups make that good diet. A teď také do toho doplnili, které druhy potravin, které skupiny potravin tvoří dobrou vegetariánskou stravu. In the past they said lean meat helps to make the good diet. V minulosti se doporučovalo v dobré stravě, dietě, aby bylo rybové maso. This time the scientists left off lean meat. Takže tentokrát vědci vlastně to rybové maso vynechali, vypustili. But when it got to the political leaders, the head of the Department of Agriculture and Department of Health, they put it back in. Ale co se týká politických představitelů, kteří zastupují zdravotnictví a zemědělství, tak oni nakonec zase vrátili to rybové maso zpátky.
So these are the 5 big risk factors. Takže toto je vlastně 5 rizikových faktorů. Then they added 2 more. Ale já bych k tomu přidal ještě další 2. High blood pressure Vysoký krevní tlak and high serum cholesterol. a vysoký sérový cholesterol. But if you do these 5, you're not so apt to have high blood pressure or high cholesterol. Ale když dodržujete těch 5 prvních doporučení, tak vlastně si nemusíte dělat starost ohledně těch dalších 2 rizikových faktorů. Okay, but what about blood pressure? Tak nyní se podíváme na ten krevní tlak. Exercise is the best thing to do to prevent high blood pressure. Opět cvičení je ta nejlepší věc, kterou můžete udělat, abyste předcházeli vysokému krevnímu tlaku. But all 5 of those factors have to do with blood pressure. Ale vlastně všech těch 5 rizikových faktorů má co dočinění s krevním tlakem osobním. So if you have blood pressure and you want to lower, Takže když máte vysoký krevní tlak a chcete ho snížit, you do those 5 things. musíte dělat těch prvních 5 věcí. Okay. Now there's a second way to lower blood pressure. Ale je tady taky další způsob, jak snížit vysoký krevní tlak. Be a vegetarian. Buďte vegetariáni. Vegetarians have only half as much hypertension. Takže vegetariáni mají jenom polovinu procent případů té hypertenze. They only have half as much kidney disease. Mají také o polovinu menší výskyt ledvinových onemocnění. Okay. There's a third way to get your blood pressure down. Je tady také ještě třetí způsob, jak snížit vysoký krevní tlak. Don't eat any salt. Nejeste žádnou sůl, nepoužívejte sůl. We should have twice as much potassium as we do sodium in our diet. In US. We should have twice as much potassium. Takže v naší stravě bychom měli mít 2krát větší příjem draslíku, než máme. But it's the way around. We have twice as much sodium. Ale je to naopak, my místo toho draslíku přijímáme 2krát více sodíku. We take our potatoes. Vezmeme si naše brambory, We peel oloupeme je, zbavíme je and throw the potassium away. a v podstatě vyhazujeme draslík pryč. Then we slice them, Pak je rozkrajíme, deep fat fry them, ještě je osmažíme, add salt. pořádně posolíme, You know, we triple the price, a vlastně zvýšíme cenu 3krát and you buy potato chips. a pak si koupíte bramborové pínky, chipsy. A lot of salt. A hodně soli We throw away the potassium. a navíc vyhazujeme draslík. So, but those are the 3 ways to try to lower the blood pressure. Ale toto jsou vlastně 3 způsoby, jak můžeme snížit vysoký krevní tlak. Now, what about the cholesterol? Tak a nakonec, co se týká cholesterolu, Primarily, it's too much saturated fat and cholesterol in the food we eat. takže to nejdůležitější, nebo to primární je, že přijímáme příliš mnoho cholesterolu a nasycených tuků v naší stravě. 100% of the cholesterol in the food we eat comes from animal products. 100% cholesterolu, který sníme s jídlem, vlastně pochází z živočišných produktů. That's why the vegetarian has an advantage. Takže to je právě výhoda vegetariánů. But our body makes as much cholesterol as you get in the food you eat. Ale naše tělo se samo vytváří tolik cholesterolu, jako přijímáme ze stravy. But what your body makes is pure cholesterol. It does not cause the atherosclerosis in monkeys. Ale ten cholesterol, který si tělo vytváří, nespůsobuje tu aterosklerózu, jako se to objevilo třeba u opic. The cholesterol has to be oxidized. That means exposed to the air. So that's in the food. Takže, aby ten cholesterol způsoboval aterosklerózu, musí být oxidovaný. A to vlastně, a to znamená, že musí být vystavený působení kyslíku, a to se právě děje v té potravě. We need to avoid the oxidized cholesterol. Musíme se vyhýbat oxidovanému cholesterolu. Now, if you like milk, A nyní, pokud máte rádi mléko, I'll tell you how you can get it so it's not oxidized cholesterol. řeknu vám, jak můžete získat mléko, aby neobsahovalo oxidovaný cholesterol. You go out to the barn, Půjdete ven na farmu, you get under the cow,
Lehnete si pod krávu and you get it direct before it's supposed to be. a vlastně budete to mléko pít přímo z té kávy. We're supposed to lower our cholesterol intake. Potřebujeme vlastně, We're supposed to have less cholesterol. abychom měli méně cholesterolu, Saturated fat. méně nasycených tuků. 2/3 of it comes from animal products. Vlastně 2/3 tady těchto cholesterolů nasycených tuků pochází z živočišných produktů. Okay. Těch nasycených tuků. So you can see the vegetarian has an advantage. Takže vidíte, že vegetariáni v tomto mají vlastně výhodu. Okay. Now those are 7 risk factors. Takže toto je těch 7 rizikových faktorů. How do we know it lowers heart attack risk? Jak vlastně víme, že to snižuje riziko srdečního infarktu? They've watched thousands of people over many years, and the people who live that way don't have heart attacks. Takže bylo sledováno mnoho tisíc lidí v průběhu mnoha let a bylo sledováno ten vliv na výskyt srdečního infarktu. But how many people live that way? Ale kolik lidí vlastně žije tímto způsobem? Not very many. Není jich moc. In the United States, they say less than 5%. Ve Spojených státech říkají, že je to okolo méně než 5% populace. But the American Heart Association has a goal. Ale americká kardiologická asociace má takový cíl. By 2020, Do roku 2020, do roku 2020, that we will have 20% living that lifestyle. bychom chtěli mít 20% lidí, kteří žijí tímto způsobem. Now, what's amazing about this scientific advance Co je na tomto odborném nebo vědeckém doporučení úžasné, is that all scientists in the whole world agree. Je, že všichni odborníci na světě tady s tím souhlasí. The World Health Organization says so. Říká to i Světová zdravotnická organizace. The European Cardiology Society says so. Evropská kardiologická asociace to potvrzuje. The American Cardiology Society says so. Také americká kardiologická asociace. Because they're all reading the same scientific literature. Protože všichni studují stejnou odbornou literaturu. They know this works. Oni ví, že to funguje. Now I have to tell you something very exciting. Musím vám teď říct něco velmi vzrušujícího. In the United States, 25 million Americans are taking statin drugs to lower their risk of heart attack. Ve Spojených státech 25 milionů lidí užívá statiny, které vlastně jsou na snížení cholesterolu. They just did a big study. Udělali velkou studii. They found out for 93% of them, Zjistili, že 93% těchto lidí, kteří berou ty statiny, it didn't increase their life expectancy any. It didn't increase their living longer. takže vlastně to neprodlužuje jejich délku života. Those were the people who were taking it to lower their blood cholesterol, but they didn't have heart disease. Those were people who did not have the heart disease, but they took the medicine just to lower their blood cholesterol. Takže co se týká lidí, kteří neměli srdeční onemocnění a pouze měli zvýšený cholesterol a užívali ty léky na snížení toho cholesterolu. But 7% who were taking it had heart disease. Ale 7% těch, kteří měli srdeční onemocnění, And that did increase their life expectancy 8.25 years. tak u těchto lidí se vlastně tyto léky mohly prodloužit život asi o 8 a quarter? 8.25. Takže prodloužili život asi o 8 a čtvrt roku déle. Okay. U 7% lidí, kteří měli srdeční onemocnění, zvýšený cholesterol a brali ty statiny. We've discovered that taking medicine to lower your cholesterol when you get older than 70 years of age is not good.
Zjistilo se dokonce, jestliže užíváte statiny, abyste si snížili cholesterol a máte více než 75 let, tak to vůbec není dobré. Now, most of the studies regarding medicine and lowering cholesterol were done on men. A taky je zajímavé, že většina studií, která sledovala působení těch statinů na snížení cholesterolu, byla udělána u mužů. And these scientists are saying women are just like men. Odborníci v podstatě tvrdili nebo předpokládali, že ženy jsou stejné jako muži. And they're treating them just like the men. A léčí ženy stejně jako muže. Now, I'm a doctor. Já jsem lékař. I know there's a difference between men and women. Vím, že jsou tady rozdíly mezi muži a ženami. They did 3 studies just on women. Dělali asi 3 studie pouze u žen. And those who took the medicines to lower their cholesterol, A ty, které užívali léky na snížení cholesterolu, they died sooner. zemřeli dříve. And we found out that older people like me, Taky jsme zjistili, že starší lidé, jako jsem já, they live longer if their blood cholesterol is higher. žijí déle, když je jejich krevní cholesterol trošku vyšší, trošku zvýšený. So our whole theory that living right to lower the cholesterol will eliminate heart attacks is not right. Our whole theory that if we lower the cholesterol using medicine, will lower the heart attack risk is not right. Takže zjistili jsme, že vlastně ta teorie že užívání léků na snížení cholesterolu, že jsme si mysleli, že to sníží taky srdeční infarkty, tak to vlastně není pravda. So last year the World Cardiology Association, Takže v loni Světová kardiologická asociace they said we should admit to the people that our theory is wrong. řekla, že nemůžeme vlastně We should admit, we should tell them that their theory is wrong. musíme říct lidem, že vlastně celá naše teorie byla špatná. But we should tell them what really benefits them. Ale musíme jim také říct, co jim skutečně přinese užitek. Living proper lifestyle. Žít takovým dobrým životním stylem. That to me is kind of exciting that this lifestyle is more important than those statin medicines. Je to velice zajímavé a opravdu i vzrušující, že vlastně nám může pomoct pouze životní styl, zdravý životní styl a můžeme úplně zanechat ty léky statiny. They say the statin medicines, if it helps, only helps 30%. Takže pokud statiny fungují, tak pomáhají jenom asi 30%. But lifestyle decreases the risk 80%. Ale co se týká životního stylu, tak ten snižuje rizika toho onemocnění o 80%. So we need to change 80%. That's a lot better than the 30%. Yeah, But now, even for 93% of the people taking it, it didn't really help. yes. So it's kind of exciting, the new information. Takže to je opravdu velmi taková vzrušující, zajímavá informace. We've taught the doctors to treat people with statin medicines. Původně jsme říkali lékařům, aby léčili lidi těmito léky. It's going to take many years to unteach them. A bude to trvat hodně let, abychom je to odnaučili. And probably 10-15 years later, you will hear about this here, the check. Možná za 10-20 let to tady budete mít taky. But I'm giving you the newest information that we have on heart disease. Ale nyní vám předávám novinky odborné, které máme ohledně léčby srdeční. Do you have any questions you'd like to ask? Máte nějaké otázky, které byste se chtěli zeptat? So you can all go out and start exercising tomorrow. Takže chystáte se zítra cvičit? You're all going to eat more fruits and vegetables. A
chystáte se jíst více ovoce a zeleniny? Stop drinking alcohol or smoking. Nepijte a nekuřte. You know, smoking is increasing around the world. Víte, ono to kouření se rozšiřuje po celém světě. In the developing countries, it's increasing. Zejména v rozvojových zemích. The suggestion is by the World Health Organization that by the year 2025, doporučení Světové zdravotnické organizace je, že do roku 2025 we will have 10 million people dying every year because of cigarette smoking. takže budeme mít okolo 10 milionů lidí, kteří zemřou na následky kouření. Každý rok. How many people in Czech Republic? Kolik máte v České republice obyvatel? That's like everybody in the Czech Republic dying every year. That many people. Takže je to, jako kdyby každý rok zemřeli všichni obyvatelé České republiky. That's because so many people are smoking. A to je v podstatě díky tomu, že tolik lidí kouří. Okay. How about those waffles? Takže You can continue. Okay. Any question you want to ask? How is it with the pharmaceutical industry? Because the whole system is corrupt here in Czech Republic because the doctors they have to prescribe medicine. You know, they earn the money in this way. So when I go to the Czech doctor, I have a problem when I come with these ideas. Let me tell you the latest recommendation. Dovolte mi říct to poslední doporučení. Is the doctor is supposed to spend time with the patient. Vlastně předpokládá se nebo očekává se od lékaře, že by měl vlastně strávit čas se svým pacientem. Explaining the value of using the medicine and the value of not using it. Aby mu vysvětlil vlastně vlastně ty záležitosti týkající se užívání léku a taky výhody nebo prostě aby mu vysvětlil rozdíl mezi užíváním léku a tím, když bude žít zdravě. And the patient spoke to help decide whether he wants to take it. A ten pacient, očekává se, že ten pacient se sám rozhodne, jakým způsobem to bude dělat, jestli bude chtít užívat léky, anebo bude chtít sám se sebou něco dělat. 2/3 of our doctors in the United States. 2/3 2/3 lékařů ve Spojených státech are in group practice. jsou v takových skupinách, jsou v odborných skupinách. Some doctor at top. Je tam vždycky nějaký lékař jakoby v čele. He says you have to see a new patient every 10 minutes. A ten vlastně říká, že byste měli vyšetřit pacienta každých 10 minut nového pacienta. The doctor doesn't have time to talk much to the patient. Takže jinými slovy, co 10 minut nový pacient, tím pádem lékař nemá moc čas se s tím pacientem mluvit. So that's a big problem. To je opravdu velký problém. Any other questions? Jaké další otázky? But I'm excited about this major breakthrough that people haven't heard about. Jsem ohledně toho opravdu zkušený, Because it's lifestyle, it's not medicine. protože životní styl to nejsou léky. No medicine can do that good. Žádný lék to nedokáže udělat tak dobře. And this is in the scientific literature. A je to dokonce v odborné literatuře takhle popsáno. Takže Já jsem měl zkušenost, že jsem mi zlomil jsem si kotník a český lékař mě vynadal, když jsem mu řekl, že jsem vegan a doporučil mi jíst samozřejmě mléčné produkty, protože potřebuji vápník na rychlejší růst, aby mi to rychleji srostlo. Když jsem mu vysvětloval, že vápník, že mlíko kravský vytahuje vlastně vápník z kostí ještě, informaci jsem měl, tak mě řekl, že pokud se mi to neuzdraví, je to na moji vlastní zodpovědnost a poslal mě pryč.
because calcium. Yes, it's clear. Let me. And I will continue. So he refused to drink milk, and because he knows about that milk drinking can take calcium from bones, according to some studies. But you know this. And the doctor said that it's your responsibility. Yeah. It's your own responsibility if it won't be treated well, so it is your problem. Now let me tell you what the American Heart Association recommends. Takže dovolte mi říct vám, co doporučuje americká zdravotnická. They say don't eat butter. Nejeste máslo, říkají, doporučují. What about milk? A co se týká mléka, They have recommendations for people over 2 years of age. Mají doporučení pro lidi starší než 2 let. But that's most of us here. To je většina z nás. The recommendation is not to use whole milk. To doporučení obnáší to, že neužívejte Don't use the whole milk with the fat. prostě mléko s tím plnotučné mléko. Use no fat milk or 1.5% or less. Takže můžete používat odstředěné mléko bez tuku, anebo mléko, kde je maximálně 1,5%. Now what about cheese? A teď, co se týká sýru, In the United States we have only half as many cows as we used to have. nyní ve Spojených státech máme polovinu kráv, co jsme měli v minulosti. They're producing twice as much milk as we used to have. Ale tyto krávy produkují 2krát tolik mléka, než jsme v minulosti vyprodukovali. We don't know what to do with the milk. Nevíme, co s tím mlékem máme dělat. So we turn it into cheese. Takže to vlastně z toho vyrábíme ten sýr. Today our cheese stores are more than any other day in our history. Takže jsou tam takové zásoby sýra, že to nikdy tak nebylo ani v celé historii. We don't know what to do with all the cheese. Fakt nevíme, co s tím vším sýrem máme dělat. So we established a lunch program for the children in schools. Takže oni vlastně ustanovili takový program nebo stravovací program pro děti ve školách. It's not to help their health. Nepomáhá to jejich zdraví. It's to help the farmers' health. Má to pomáhat zdraví farmářů. So they're giving away the cheese to the school children. Takže dávajte sýry do škol. Okay. Then what about pizza? A co taková pizza? Got all that cheese? Každá má nějaký sýr, že? Počkejte, já zavřu dveře, to je pizzerie. And so we made our own cheese using cashews. Takže můžeme si vyrobit vlastní sýr za použití oříšku cashew. What about ice cream? A co taková zmrzlina? Everybody likes ice cream. Everybody likes ice cream. Všichni mají rádi zmrzlinu. Now we freeze our ripe bananas and put them in a blender, and we can make ice cream just out of bananas. Takže my si můžeme zmrzlinu taky vyrobit, když dáme banány do mrazáku, pak je rozmixujeme a uděláme si vlastní zmrzlinu. And now what about all the sugar? A co se týká cukru? I thought that only had to do with the dentist. I thought the dentist was the only one concerned about that. Vlastně myslím, že se o to starají pouze zubaři. My son has no cavities in his teeth. Můj syn nemá žádný zubní kas. Of course, he's still young yet. He has plenty of years. He can still get it. Ale on je ovšem mladší než já, má spoustu roků před sebou, kdy ještě ten zubní kas může dostat. He's only 67. Má pouze 67 let. Now, I still have my own teeth. I'm 92 and I still have my own teeth. Takže co se týká mých vlastních zubů, mám 93 a mám pořád. No, 93 zubů. Ne, mám 93 let, no, jako... Jsi mě přerušila. No, prostě.
Mám 93 let a mám pořád své vlastní zuby. Okay. But the Heart Association has recommendations. Ale vlastně kardiologická asociace má taky doporučení. Those who eat the most sugar compared to the least. Those who eat the most sugar compared to those takže who eat the ti, least. kteří jí nejvíce cukru ve srovnání s těmi, kteří jedí nejméně cukru, Have 2.4 times more heart attacks. mají 2,5krát vyšší riziko srdečního infarktu. So sugar even increases heart attack risk. Takže dokonce i cukr dokáže zvyšovat riziko srdečního infarktu. Okay, any other questions? And what about the bones? What's that? What about meal? Is it Should be not fat without the fat. Yes. Is it a good source of calcium? He is vegan, so he reduces milk. Yes. Takže možná pro vás by to polotučné mléko nebylo až tak špatné, i když jste vegan. Now, a vegan, of course, has to take B12, get B12 somewhere. A co se týká veganů, musí si dávat pozor na vitamin B12, to určitě víte. And there's a little question how much calcium they should get. Aha. A je zde také otázka, kolik vápníků by vegani měli získat. Vegans have 37% more bone grace, more fracture. A je zajímavé, že vlastně vegani mají 37% vyšší výskyt fraktur, zlomenin kostí. But if they get 525 milligrams a day of calcium, there's no increased risk. Ale pokud člověk přijímá 525 mg vápníků denně, tak není žádný zvýšený výskyt zlomenin. If you don't use any milk products, no dairy products, Pokud vůbec nepoužíváte žádné mléčné výrobky, they did studies in Poland and they were getting 250 milligrams of calcium. dělala se studie v Polsku, kde podávali 250 mg vápníků denně. If they had 1 cup, 1/4 of a liter of a milk substitute that is fortified with calcium, they would get 550 milligrams. Takže pokud by měli nějaký sklenici produktu, třeba sojový produkt, který je obohacený o 275 mg. There's 300 in a cup. Yes. Aha. Takže který je obohacený zhruba 300 mg vápníku v té jedné sklenici, tak taky tam nebude problém. Takže normální ta veganská strava nám dodá těch 250 a zbylých okolo 300 vlastně je ta obohacená sklenička jedna třeba. Takové množství, jo? Prosím. A ještě poslední třeba otázka. His last question. Přijímá tělo vápník z těch prášků nebo stejným způsobem jako z přírodních zdrojů? Interesting question. Does our body can utilize calcium the same way from tablets as well as from natural products? Can do. If our body can use the calcium from pills, the same efficiency as from natural from food. 40% of Americans are taking calcium supplements. Takže 40% Američanů vlastně užívá potravinové doplňky s obsahem kalcia. For the women, we think it's increasing heart attack risk. U žen se domníváme, že to zvyšuje riziko srdečního infarktu. For the men, it's increasing prostate cancer risk. U mužů toto zvyšuje riziko rakoviny prostaty. The standard recommendation of nutritionists, standardní doporučení výživových odborníků, you should get all the nutrition you can from food rather than supplements. Takže měli byste veškeré ty složky, které tělo potřebuje, přijímat z potravy nejlépe.
the people who take all the supplements die sooner than those who don't take them. Lidé, kteří užívají všechny ty potravní doplňky, umírají mnohem dříve než ti, kteří je neužívají. There's only one nutrient I think we maybe need supplement because it's not in the food. Takže je zde jediná věc, kterou bychom asi z té stravy nezískali dostatečně, takže potřebujeme i nějaké ty potravinové doplňky. That's vitamin D. Je to vitamin D. We have to hunt here in the Czech Republic to find the sun. We have to hunt to find the sun. Aha, musíme jako za tím sluníčkem běžet, abychom ho nějaké našli tady v České republice. We don't get enough sun. Nemáme tady dostatek slunce. And even then, people of my age, our kidneys, liver, skin, working at half speed, so we don't absorb it like we should. Takže také co se týká lidí mého věku, tak žel prostě játra, ledviny a kůže nepracuje tak jako dříve, pracuje na poloviční rychlost. Okay, back to Roman and the waffles. Takže Tak přátelé, líbilo se vám to? Viděli jste takové nadšení u lidí mladších, kteří se snaží přesvědčit o svém tom, čem žijí. Takže děkuji moc Johnovi. Děkuji. Já myslím, že bychom, pokud se vám to líbilo, mohli bychom třeba mu poděkovat. Žádná informace nemá cenu, dokud ji neaplikujeme do praxe, do toho každodenního života. Je to tak? Pokud bychom slyšeli, věděli, akorát bychom měli špatné svědomí a žili s ním nadále, tak bylo by nám ještě hůř. A pokud to aplikujeme, tak i to svědomí bude v pořádku, protože dělám to, co vím, ale také se to odrazí nějak na mé fyziologii. Tak pojďme na to. Pro srdíčko, velmi dobré. Lněné semínko, znáte ho? To malé semínko, tvrdé semínko, mají ho rádi ptáci. A pro tuto chvíli budeme takovými ptáčky, také i my. Měli bychom každý den, dejme tomu 2-3 lžíce polévkové, pomleté, tak to na kapelníku. Určitě máte doma kapelník v období, kdy jste ještě pili kávu. Pokud je to ještě bylo včera, tak od zítra aspoň víte, na co ho používat. Tady máme lněné semínko, tady máme toto. Výborné pro srdíčko, neobsahuje žádný cholesterol, nasycené tuky, ty jakoby špatné věci a vedlejší produkty trávení živočišných produktů, protože je to produkt rostlinný, je to sojový sýr. Přidám tam lněné semínko. Tofu je bílé a trochu malá část je uzeného. Já to dám vlastně tak, abyste to viděli. Přidám tam trochu bazaliku. Podle toho, jak to máte rádi, můžete dát, můžete nedat. Česnek. Používám česnekový prášek hlavně v případě, když si to chci uskladit do lednice. Na třeba do rána nebo na druhý den do druhého dne. Lepší je to čerstvé. Pokud to s ním hned a vím, že to s ním hned, tak používám čerstvý česnek. Aby se mi to nekazilo. Použiju trochu kurkumy. Může být nahořklá, ale je silně protizánětlivá, takže je dobrá, zdravá a přidá také krásnou barvu. No a pak ještě přidám lahutkové droždí. Je to neaktivní droždí, které dodám na chuť. No a pak ještě přidám olivový olej. Nemusí moc, v běžných pomazánkách máte od 20% tuku. V této najdeme možná 3 nebo 5% tuku. Tady se tam jdeme semínko, které to obsahuje. No a potom už uděláme jenom z. V tomto případě můžeme dát trochu vody. Můžeme ji nedat, ale můžeme ji přilít, záleží od konzistence, jakou požadujeme.
hlasu, že jo? Ne? No vidíte, tady nám chyběla. Soli ne hodně, dneska jsme si řekli, také o tom tlaku, to byl myslím 6. bod. Pan profesor se mnou nedívá, tak trochu ještě musím vrátit zpátky. No. Já bych řekl, že to stačí. Takže to je první věc, kterou teda druhá mimo waflí, druhá věc, kterou jsme řekli. Let me say something about soybean. Říct něco o soji. Ano. All beans are good at lowering blood cholesterol. Takže všechny boby jsou dobré v tom, že snižují krevní cholesterol. They lower the bad kind, but also lower the good kind. Ale vlastně jednak snižují jak ten špatný cholesterol, tak snižují také i ten dobrý cholesterol. But soybeans are different. Ale sojové boby jsou jiné. They lower the bad kind, the LDL. Snižují ten špatný druh cholesterolu LDL, but they raise the good kind, the a HDL. ten dobrý HDL cholesterol zvyšují. So they're unusual beans. Takže to jsou zvláštní boby. When I go out every week to buy these, Když jsem si chodil každý týden na I buy more than a kilo every time. vždycky jsem si nakoupil aspoň kilo. We use that quite a bit around. Takže u nás doma to hodně používáme. Another question? Někdy jsem slyšela našeho středního českého alergologa, který říkal, že úplně suverénně největším alergenem potravinovým je právě soja. Co se o to myslí? Our specialist in our republic told that soya is the best allergen among the other. If more people use it, there will be more allergies. Takže když to bude používat více lidí, bude zde více alergií. Right. We have allergies to cow's milk. Máme také alergie na kravské mléko. Now we have so many people using soy milk, we're beginning to get more allergies to that. A teď máme vlastně více lidí, kteří užívají sojové mléko, takže taky získávají také alergie. So you can get allergic to almost anything. A můžete získat alergii téměř na vše. The more people that use it, the more we get allergic to it. Takže čím více lidí to bude používat, tím více bude vyšší výskyt alergie na soju. But most people are not allergic to soy. Ale většina lidí není zase soju alergická. Perhaps here in Czech Republic they have results from our population. Yeah. Takže možná čísla v naší republice jsou trochu jiná než u nich. Říkal, že zde je na ten výzkum českého obyvatelstva, ale to říkal, že co se týče uvedené znášenosti ta soja, že tak nevím, jestli je to chloupy, nebo co se to myslí. No, tak on to vlastně říkal, že si myslí, že čím víc lidí to bude jíst, tím více bude alergiků na soju. No, asi. She is asking what is your opinion on soya as allergen. Because the specialist here in Czech Republic told
We have many things that people are allergic to. Some are allergic to strawberry. Yes, Not I me. understand. But there were some studies on this. I know. We have lots of studies in the U.S. And they're allergic to a lot of things when they're young. Most of them grow out of it when they get older. The nuts, they oftentimes do not grow out. But all the other allergies, when they're young, sometimes they grow out and they're not allergic when they're older. Takže někdy ty alergie se vyskytují třeba spíš u těch dětí a když člověk dospěje, tak ta alergie zmizí taky. To je taky jiná stránka toho problému. A jinak podle jeho zkušeností prostě existuje mnoho studií na téma alergie. Prostě v podstatě alergie nemůže být teoreticky cokoliv. If you're allergic to something, then you should use it. Takže pokud člověk má na to alergii, tak by to samozřejmě neměl. There's no one food you have to have. Možná by se pak nemohli jít vůbec nic. But the number that are allergic is rather small in our country. Ale zase ten počet alergiků je dosti malý, aspoň co se týká naší země. But there are some that are allergic. Ale samozřejmě jsou lidé, kteří jsou alergiční. Tak prosím vás, kdo má alergii na tofu, ten nedostane, jo? Je tu někdo takový? No vidíte, nikdo nemá alergii. Tak, další věc, kterou mám tady namíchané, já jsem si to mixoval doma, tady v tomto mixéru. A mám tam slunečnici, kokos a sezamové semínko. Tak jsem se rozhodl udělat dva rostlinné mléko. No je to alternativa, náhrada a dostaneme hodně vápníků, hodně traslíků ze slunečnice konkrétně a jiných věcí. Můžeme použít mák z semínek anebo jiná semínka. Zaliju vodou, obyčejně horkou nebo teplou. Já ji nemám tady po ruce, nemám varnou komici, ale zkusíme je studenou, jo? Takže ta věc, která mohou výborně existuje. Děláte si hustý krém nejdřív, z toho prášky po nějaké době vysování vydáme víc vody, aby se to nedáme. Můžeme udělat víc světla, nějaký krém na závěrku, na závěrku nějaký. Během chvilky je hotovo. Konzistence jak u plno tučného mléka. Vy tam dáte, kolik chcete, té tekutiny, já to přiznám. No, já vám nebudu říkat, jestli je to dobré na paměť. A vy to máte sami. A pak nás čeká poslední věc, kterou vám ukážu. I want to say something about the oats. It's an unusually good food. Je to neobyčejně dobrá potravina. You have two types of LDL particles, bad kind. Máte dva druhy LDL částic. Jedny jsou trošku lepší, druhé jsou horší. One is the large buoyant type, which if you have too much, you have twice the risk of a heart attack. Když máte, nebo je tady skupina částic, které mají takový větší objem. Když máte tyto LDL částice, tak máte dvakrát vyšší riziko srdečního infarktu. The other is the small dense type. If you have too much of it, you have 7 times the risk.
Pak je tady druhá skupina LDL částic, takzvaná, nebo jsou to takzvané částice s nízkou hustotou. Pokud máte tyto, tak se vaše riziko srdečního infarktu zvyšuje 7krát. And oats selectively gets rid of the worst kind. Takže ty ovesné vločky selektivně snižují ten horší druh těch LDL částic. So the oat is a good food. Takže to ovesné vločky jsou dobré. Tak plus minus vyšlo, je někdo alergický na kokos, slunečnici nebo sezam. Tam se proto, protože i v obchodech musí být seznam alergenů, na vědoucí restauraci, takže aby nedošlo k omylu náhodou, že někdo vezme něco, co nemůže. A poslední věc, kterou uděláme, bude, já tu mám také podobnou věc, něco na wafle, co bychom mohli využít. Mám tu namočené švestky, sušené švestky, slunečnici a pak jsem tam dal, ještě něco jsem dal? Asi ne. Takže já to dám do mixéru. Švestky by měly být měkčí, jinak kdybychom tam dali i datle, je to výborná pomazánka, kterou můžete mít v podstatě hned několik hotovou. Vůbec asi nejlepší, nebo je to velmi dobrý variant, jsou švestky a datle. Půl na půl, namočené, obojí. Hodíte to do mixéru, během půl minuty máte švestku a kolik máte. Chutňouka, příčerstvá, bez nějakých jakoby, volných cukrů nebo izolovaných cukrů. Přírodní cukr, komplexní sacharidy. Je to sladké, osladí to kaši, osladí to život. Velký. Tak toho se nejde, co vidíte. To je jen proto, že je nás trošku víc. Já jsem chtěl domyslet za tolik, abychom všichni měli dost. Jinak bychom doma prodávali i méně. Stačí, že nedáváme ještě toho. Já si myslím, že to můžeme někdo mixovat. Tak, abych nechodil umývat vedle, já si to počistím rychle. Máte doma takový dátkovač? Zkuste si ho pořídit, nemusíte mít takový, můžete mít takový, větší, menší, ale je velmi dobrý. Ne, že byste s ním zmrzlinu dátkovali, ne, můžete tu banánovou, ale jinak budeme si ukazovat zítra, nebo ne v neděli nebo v pondělí, nebo v úterý ještě, protože máme 4 dny přednášek, výrobu, nebo jak používat různě tuto věc. Uvidíte, budete možná překvapení, jak udělat třeba karbonátky bez mletí a bez toho, abychom si zašpínili ruce. No, ruce čisté a můžeme použít toho. Když přijdete, uvidíte další recepty. Takže já budu to kupovat, mám to kupovat, nebo
To nemám, já to nevím. Důvěřuji si a mám taky, že to sníte. Poprosím asistentku, kdyby mohla přijít a rozmazávat. Jo, tuto asistentku. Aha. No tak nevím, jestli to zvládne rozmazat. Maminky se zeptám. Zvládne to? Prosím? Jo, tak to zkusíme. No, uvidíme. Tak zkusíte rozmazat. Doporučím. Asi takto. Doprava. A doleva. Co zbyde? Dobře? Jen dvěma tahama. Jeden a druhý. Vidíte, jak se učí děti vařit zdravě. Já bych řekl, že ty doma i zdravě, co? Maminka se směje. Já si to bude pravda. Prosím? Čeho tak soudíš? Protože se nezvedla a říká si tak zdravá, že na to musím prakticky. Děti to? Tobě taky nic nezbývá, jo? Je to taky nic nezbývá. Musíme ušetřit nějak, já říkám, už nemáme v těch švestech. Do podzimu je daleko. No, ale teď je to. Tak, a teď už budeme dávat, tak aby nebylo jedna. Toto můžeme použít klidně jako snídaní, to, co vidíme tady, ať už variantu slanou nebo sladkou. Je to v podstatě rychlé a zdravé, je tam hodně vlákniny, čistě rostlinné produkty. Nedostaneme žádný cholesterol. Děkuji. A tuky nejzdravější na planetě. To znamená, tuky rostlin, pokud jsou vázány na tu rostlinnou buňku, jako v tomto případě u slunečnice nebo jiných oživů nebo semen, tak neexistuje lepší tuk než právě z těchto produktů. Takže ti pomůžu. I want to tell you a little variation of this recipe. Takže bych vám rád pověděl variantu tohoto receptu. My wife designed this recipe many years ago. Moje manželka navrhla tento recept před mnoha lety. It's now gone around the world. Už běhá po celém světě ten recept. Everybody knows about it. Každý ho zná. But here's a little different thing you could do. Je zde několik různých věcí, jak zde udělat jinak. You get fresh corn. Vemte si čerstvé obiloviny. Take off some corn. Kukuřice, ale i obiloviny. And get a handful of it. Takže vemte si asi jednu hrst. Put it in the blender Dejte to do mixéru. with the batter. And then you get only one or two twirls. Just once or twice. Takže dvakrát nebo třikrát to It tastes like a corn muffin. Corn. To jako prostě obilninový muffin. But it's really good. Je to opravdu velmi dobré. Entirely different flavor. Úplně jiná chuť. We put all kinds of fruit on top So of you it. take One handful, yes. put it in the blender, and just twist it once or twice. Takže opravdu jenom dvakrát až třikrát rozmixněte, jakoby. So you don't cut up the corn.
Takže tak, abyste to zrno moc krát jakoby nerozřezali nebo nerozdělili, nerozdrtili. Tak. Takže jde o kukuřici. No, o bíloviny. It is corn as whole or just Right off the cob. Yellow. Takže je to kukuřice, ano, takže ne obiloviny jako tak, že obiloviny ale I didn't use corn flour, but corn tastes quite different. takže jedná se teda opravdu o kukuřici. Takže kdo přinese zítra tento recept udělaný, hotový, pan profesorovi, velmi ho tím překvapí. Jo, možná bych si vzpomněl na chvíli, když mu to manželka dělávala. Tak to nevím, to se zeptejte. Fresh corn or fresh from... Přátelé, já vám pošlu. Čím chcete začít? Sladkým nebo slaným? Většinou lidé mají jakoby, něco slané a potom sladkou tečku. Víte, že já to mám rád naopak. Já mám rád jakoby takovou hodnotnou, bohatou, ale komplexní sacharidy, jo, ne jako jednoduché sladké. Takovou obilnou snídaní a zajít to něčím slaným, takovou tečkou. Někdy čárkou, jo, ta čárka je delší trošku. Takže já mám rád víc čárky. Takže, co? Sladké, slané? Co chcete? Sladké? Sladké? Slané. Slané, tak dáme slané. Odkud dáme? Now here's something else you can do with the waffles. Takže ještě něco dalšího, co můžete udělat s waflemi. We will put maybe almond butter on it. Takže můžete, Peanut butter. můžete na to namazat třeba mandlové máslo nebo arašídové Then máslo. maybe blueberries on top. A nebo taky borůvky můžete poklást nahoru. Then put another waffle on top. Můžete to vlastně přikrýt další waflí. Put peaches on top. Položit na to třeba meruňky a takhle jako na vrstvy na sebe. It can be very nice. Musíte být pak velmi dobré. Můžete být pak velmi dobré.